Krásný den, já si tam po dlouhé době u nového videa. Nevím, jak mě uslyšíte, mám mikrofon, ale venku fouká jako blázen, takže výborný. Tady mi padají věci, protože jsem u nás v altánu. Nicméně chtěla jsem vám tak nějak jakoby říct naší cestu ke karavanu, protože pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsme si pořídili karavan. A člověk se k tomu prostě nedostane jen tak jako náhodou, že je, hele, pojďme si koupit karavan. Takže bych vám ráda k tomu nějakým způsobem řekla naši cestu, jak to prostě máme, jak to provozujeme a jak s ním cestujeme a tak dále. Takže se na to vrhneme. Tak, úplně prvotně, jak jsme se k tomu dostali, je to z toho důvodu, že vlastně moje tchýně s tchánem karavan mají ho už asi, bych řekla, 3 roky. Nicméně budu to házet takhle z patra, nemám nic připraveného, nic jsem si nesepisovala, jenom mě prostě napadlo, že dokud mám ještě dovolenou a jsem doma v klidu, tak bych vám o tom chtěla něco říct. Nicméně, jelikož teda tchýně s tchánem mají karavan, jednou jsem tam tenkrát šla lehnout s malým, protože vlastně jsem ho uspávala, tak mě tak jako vlastně bylo strašně pohodlný, že jste někde v kempu, ale jste víceméně fakt jako furt ve svým. A já, protože mám prostě problémy se zádama, tak jako stanování asi úplně nepřipadá v úvahu. A chatky, které mají dělaný z nějakého papengitlu, nebo jak se tomu říká, ze stěn, kde je všechno slyšet, tak prostě to není nic pro mě. A nechci se tady vlastně chovat jako nějaká padesátnice nebo tak, ale víceméně prostě už mám ráda svůj klid, svoje prostě pohodlí a tak dále. Tady prosím, Jessinka. Nicméně dostali jsme se k tomu vlastně úplně náhodou a já jsem začala vlastně na tady ten rok koukat po dovolených, jako leteckých, klasických dovolených nebo prostě po vlastní ose. Když jsem viděla ty ceny, že za dovolenou leteckou pro 4člennou rodinu chtějí 70-80 tisíc, dejme tomu na nějakých 10 dní all inclusive, protože když máte prostě děti, tak ten all inclusive je takový, bych řekla, asi optimál, tak jsem si řekla, tyjo, to je docela jako pálka. Nicméně jsem jako hledala furt najedně dál a myslela jsem si, že třeba najdeme něco levnějšího, i když jasně, dneska je doba, jaká je a prostě drahý je všechno, ale na jednu stranu nechtěla jsem prostě zakořenit na zahradě u bazénu a užívat si léto na zahradě, chtěla jsem prostě vypadnout. Takže nějak mě, ani nevím prostě, jak jsem se k tomu dostala, ale začala jsem hledat karavany. Nicméně náš jakoby cenový strop byl prvé 100 tisíc. To se nám každý vysmál, protože za 100 tisíc dneska koupíte sice karavan, ale v takovém stavu, že no, nevím, jako prostě, když jsem koukala na ty karavany, tak jsou to ve stavu takového, že buď teda jsou nepojízdný, máte prostě vyloženě na stání, a nebo prostě, no, prostě pro nás je to nereálný. Takže jsme zvedli na 150. Tam už se relativně jako dalo vybírat, ale furt to nebylo vončo. Buď to byly strašně dlouhý karavany, které vlastně jsou pro nás nereální, a nebo to prostě byly taky ty malinký karavánky, které prostě jsou pro nás taky nereální. My jsme prostě chtěli mít hlavně letiště manželský a pro kluky rozkládací to sezení. A tenkrát jsem našla za 174 tisíc karavany EU. Tímto bych jakoby na jednu stranu i na ně podala recenzi ze svého vlastního názoru, protože na fotkách ten karavan vypadal víceméně jako jo, dobrý, za ty peníze v pohodě. Nečekali jsme, že to bude nový karavan. Ale jeli jsme se na ten karavan potom podívat, je to vlastně kousek od Kolína. A když jsme tam přijeli, tak je to prostě jedno velké parkoviště, kde máte karavany a ty karavany prostě byly fakt ve hruzostrašném stavu. Buď byly bouraný, nebo prostě měli něco špatně, něco jim tam chybělo, tam byly, uchytka tam chyběla třeba, no prostě jako jednání takového jako způsobu, že prostě když se ho člověk zeptal na to, tady ten karavan je bouranej a on řekl, jo, to už je neprodejný, helejte, takže jako jestli to nekoupíte vy, tak to koupí někdo jiný, ale víceméně to je vlastně jako neprodejná záležitost. Takže on vlastně prodává bouraný karavan, který by si nikdo jindy jako nekoupil, jenom prostě čeká na nějakého debila odpuštění, který tam prostě přijde a ten karavan si i tak koupí. Dobře, každý to máme prostě jako jinak, nicméně
ty karavany za prvý smrděly zevnitř jako močovinou, prostě zatuchlinou. Nebylo to ono, jo, prostě nebylo to ono. A já jsem jako na jednu stranu si stála za tím, že prostě máme svou ty peníze a chci prostě odjet s karavanem, protože prostě já jsem takový typ člověka, prostě chci mít všechno nejlépe hned a už prostě nejlépe odjet někam do kempu a užívat si to. Nicméně v karavany EU jsme nevybrali nic, protože tam je to fakt jako strašný. Ale vzpomněla jsem si, že kousek od Kolína je pán, od kterého si právě kupovali karavan Tchýně s Tchánem a já říkám, hele, jako Tchánovi zkus mu zavolat, jestli třeba není doma, jestli tam nemá nějaký karavan, prostě já dneska prostě chci odjet s karavanem. Dobrý, volali jsme mu, přijeli jsme a právě tam stál ten náš karavan a já jsem si říkala, tyjo, ten je fakt jako pěkný. Já jsem prvotně jako chtěla karavan hobby a ten prostě v naší cenové relaci u toho karavany EU byl, nebo ani nebyl, nevím, nicméně on měl ty ceny docela trošku přepálený a nedala bych 200 000 nebo 230 000 za to, co tam bylo, kdy to smrdělo močůvkou a podobně. Nicméně u toho pána kousek od toho Kolína, kam právě jsme to měli, tak měl toho Detlefse, co máme my, smrděl zatuchlinou jenom z toho důvodu, že 2 roky prostě stál v garáži nebo v nějakým prostě nevětraném způsobu, což se dá vždycky vyvětrat, nicméně teď už ťukám, že už prostě ten karavan je voňavoučkej, prostě takový ten smradlavej tím jakoby naším domovem. Za prvý ten pán, když jsem tam přijela, když jsme tam přijeli, měl to napojený na elektřině, ukázal nám, že prostě všechno svítí, splachuje, funguje, prostě fakt jako předvedlo to úplně náramně, tak jestli to prostě představujete. Hlavně prvotně, co mě jako překvapilo, jděte dovnitř bez bot. V tom karavany EU tam chodili lidi do toho karavanu v botech, začalo pršet, nikdo se nesundoval boty, prostě fakt jako tomu člověku to bylo vyloženě fakt jako jedno a šlo hlavně o peníze. Tady ten pán, u kterého jsme kupovali ten karavan, kdybyste samozřejmě chtěli vědět, od koho to je, já to tady asi úplně nechci říkat, nevím, jestli ani můžu, takže můžete mi napsat, to je to nejmenší, nicméně ten pán ho fakt jako ten karavan předvedl. A předvedl vám vlastně, jestli všechno funguje, jak to funguje, my ho máme s movrama, nebo movrama, takže nám ukázal, jak ty movry fungujou. Fakt jako to předvedl na jedničku. A takhle jsme si vlastně ten karavan koupili. Samozřejmě nás to vyšlo na nějakých 192 000. Není to levná záležitost. Ale beru to tak, že ten karavan budeme mít třeba dalších 10-15 let. Když se o ten karavan budeme starat, proč ne? Já jsem se rozhodla, že vám ten karavan ještě budu takhle ukázat jakoby zblízka, nebo celkově jako vůbec, já se to tady oddálím, ne přiblížím, ale oddálím. A ukážu vám ten karavan tak, jak je tady prostě u nás. Jo, máme ho tady prostě takhle zaparkovaný a vzhledem tomu, že máme vlastně takovýhle sešup jako dolů, tak proto máme ty movry. Na to, že to je rok 2002, je to nějaká dokonce ještě tady nějaká letní edice, tak si myslím, že ten karavan jako vypadá fakt hezky. Samozřejmě má nějaký nedostatky, tady má nějaký jako dílky a podobně, ale jako jinak si myslím, že vypadá fakt slušně. Já vám ho ještě ukážu i klidně zevnitř, nicméně vás jenom upozorňuji, že je tam strašný vinec, protože jsme právě před pár dny přijeli z dovolený, takže jsme tak jako furt v módu vybalování a podobně, ale klidně vám ho ukážu a řeknu vám vlastně, proč jsem si jakoby i na jednu stranu vybrala karavan a ne nějaký cestování do stanu a do chatky a tak dále. Tak, jinak manžel tady vyrobil, protože to je truhlář, takovejhle schůdek a vlastně tamhle vidíte ty movry. No movry, já tomu říkám movry. Jdeme se teda podívat dovnitř. Já už tady mám takhle koupený tyhle ty cancoury. Tady mám rozdělaný peřiny, protože jsem to stýkala a prala. Máme tady takhle madraci, na kterou jsme si ještě koupili tady tu pamětní madraci z toho důvodu, že jak mám problémy s těma zádama, tak prostě abych měla víceméně prostě pohodlíčko. Tady máme takhle sezení, kde
nebo já jsem dokupovala tady tyhle ty potahy na Sheinu, protože pod tím je taková ta starodávná barva, která se mi úplně nelíbí. Jo, tady máme ještě kolou volej, vajíčka tady nemáme, tady jenom prostě obal, ale máme to takhle prostě je to prostě v módu úklidu, jo. Tady máme lednici, kterou prostě jako je pro nás víceméně nedostačující, protože ještě bereme vždycky spod taky ty 2 cestovní lednice. Tady mám prostě nádobí a tak dále. Tady mám taky takový jako svůj prostě bordílek. Ne, není to bordílek, prostě jako člověk se musí zamyslet nad tím, že je to malý, jo, takže tady hrnce, nějaký hrníčky, tyhle ty věci. Tady mám nějaký talíře a tak dále a tak dále. Tady úložný prostor, další úložný prostor, to mají vlastně kluci na oblečení. Co mi tady chybí, co třeba v Hobbiku je, tak vlastně on úložáky má i takhle. My je tady nemáme, chybí mi to, neříkám, že ne, ale vymyslela jsem to jednou věcí a to, že jsem si tam dala tady ty protiskluzové podložky. Takže víceméně, když někam jedeme, tak to z toho nepadá ty věci. Tak, tady máme už i televizi do karavanu, kterou si vlastně zapojujeme tady takhle sem. Tak, tady je taková šatní skříň. Tady máme topení. Tady už prostě mám nějaké věci, se kterými prostě jezdím. Fakt jakože jezdím. Tady máme umyvadlo, tady zrcadlo. Tady máme další úložný prostor, kde mám věci jako na koupání a tak dále. Tady je další úložný prostor, kde mám sebou třeba takovýhle prací malej gel, kde opravdu jako se to hodí, protože já vždycky něco vyperu a tak. Tady, když potom přijdem, tak tady na těch máme vyloženě vystavený fakt jako voňavky a tak dále. A tady máme záchod. Víceméně bývá tady ještě sprcha, ale tu my nemáme, protože my tam vlastně máme klasický koberček, není tam taková ta vanička. A tady potom máme mi teda lože, manžel v oblečení, já v oblečení, už tam mám nějaký vlastně v oblečení, se kterým já vyloženě jezdím. Tady mi zase chybí úložný prostor, ale co se dá dělat. Tady jsou poličky a vlastně ještě tady máme úložný prostor u kuchyně. Jo, na ty nechty to je super. Jo, takže tady mám prostě nějaký věci, jako táci, skládací, odkapávač, prostě jako takhle to tady mám. Pak mám ještě takhle tady vysavač, který jsem teď kupovala v Actionu. Jo, takže opravdu, prostě když odjíždíme, tak je to opravdu náš domov. Tadyhle ještě máme, sebou vozíme horkozdušnou fritézu, kupovali jsme ji v Actionu. Super věc, jako tohle je opravdu skvělá věc, protože uděláte v tom řízky, prostě vajíčka, všechno. Samozřejmě my tady máme i normálně klasicky jako dřez, jo. Tady je dřez a tadyhle vám ukážu. Máme klasicky jakoby plotínku, kde vaříme. Takže my normálně klasicky fungujeme úplně skvěle. Takže tady takhle žijeme, takže my, když prostě odjíždíme, tak si opravdu taháme sebou jakoby celý náš víceméně, to je můj druhý domov. A cítím se tady strašně dobře, dokonce prostě, když mám třeba home office, tak já prostě pracuju tady, když to samozřejmě je možný. Klasicky si to napojíme na elektřinu a funguju, jo, takže upřímně třeba tchyně s tchánem v tom bydlej, normálně klasicky, a je to super věc, takže já kdybych prostě mohla v tom bydlet taky, tak taky bydlím, ale víceméně, protože to máme jako, ten vodek je fakt prostě jako sešup dolů a není to tady úplně lehce vyrovnatelný. Takže my jsme se to teď snažili vyrovnat, ale prostě bohužel to nejde. Nevadí, jako helejte, spát se tady víceméně jako dá, i když to není úplně v rovině, ale jako není to o tom, že byste spali takhle, ale prostě spíte třeba, nevím, v takovýhle jako poloze, tak si dáte víc pod hlavu. Ale opravdu je to prostě takový můj druhý domov a omlouvám se, že to je prostě takový halabala zaobalený, prostě hatlála patlála, ale já jsem se prostě rozhodla, že to chci natočit a chci vám to natočit, protože na jednu stranu, já když vidím, kolik lidí si teď kupuje karavan, tak já se nedivím, já se fakt nedivím.
Ještě, co jsem vám chtěla dát za tip, tak já vlastně mám ty protiskluzové podložky i tadyhle. Takhle. Teď jsem našla ten spray, co jsem hledala. Takže super. A mám do toho koupený Steady takovýhle košičky. Bála jsem se, že když pojedeme a že když fakt jako jedete, tak ten karavan jako se houpe, že jo, ze strany na stranu a tohleto. Takže že to jako vyskočí, kort ty věci v tom, ale já jsem teď vlastně, jak jsem balila v kempu na poslední chvíli, tak jako tady máme fakt jako věci, jo, tady mám prášky na alergii, tady jsou čokolády, pilník, prostě takovýhle nějaký vajíčko, kravinky, jo. Přijeli jsme domů a nic venku nebylo, což je jako super. Takže jsem si ty úložáky víceméně vymyslela aspoň takhle. A je hrozně fajn, že třeba když přijdu do toho kempu, tak prostě máme postavený ten stán, já tam tady tyhle ty světýlka, prostě mám to vymazlený. Takže říkám, je to prostě fakt takovej můj druhý domov a vím, že to někoho zajímá, někoho to nezajímá, ale já si myslím, že ve většina případech jako mě třeba hrozně baví mě, jak si holčina jedna, jako nevím, jak se jmenuje na Instagramu, prostě předělává celou obytku a cestuje a je to hrozně fajn. Takže my prostě žijeme takhle v karavanu, víceméně jezdíme do jednoho kempu, který je do konce září a pak uvidíme. Takže takhle my tady žijeme. Takže já doufám, že se vám tady tohoto video líbilo, i když je to takový hatlala patlala, jak jsem říkala. Ale prostě říkám, chtěla jsem vám to nějakým způsobem shrnout do videa, proč jsme si to pořídili, jak jsme si to pořídili, kolik nás to stálo. Samozřejmě ještě jsou takové věci, kdy třeba ten pán, o kterého jsme koupili ten karavan, tak to ve většina případech z 99% prodává s předstanem. Jo, a my ještě třeba teďkom v sobotu vlastně jedeme si pro Markízu, protože jsme říkali, že dobrý ten stan jako vytáhnout na 10 dní nebo na víkend nebo na týden jako OK, ale když vlastně přijdete třeba v pátek večer někam a máte rozdělávat velký stan a vlastně v neděli dopoledne ho sundávat, tak je to takový úplně to nevyplatí. Takže jsme říkali, že tu Markízu bychom chtěli a my jsme taky právě kvůli tomu i prodávali auto, kvůli karavanu, protože to auto, my jsme měli vlastně dvojkovou oktávku a bylo na ní jako slyšet, že když jsme s karavanem měli na víkend, ještě dobrý, ale když jdete na těch 10 dní a ten karavan je fakt jako přiložený, až jako, nebo prostě naložený, tak ta oktávka to prostě jako, nechci říct nezvládala, ona to jako zvládala si myslím ještě dobře, ale prostě za nějakou dobu by byla utahaná. Takže jsme zvolili jinou variantu a máme Tiguana a vzhledem tomu, že vlastně teďkon se nám vlastně vyplatilo to, že se nám prodala ta oktávka, tak víceméně teďkon dávám peníze do těch věcí, jako co se týče karavanu, jo, což je Markíza, židle, teď jsme museli koupit plachtu, aby vlastně, když tady bude stát přes tu zimu, aby byl prostě zaplachtovaný. Takže jako investice to je, ale víceméně, když pojedete 3krát na leteckou dovolenou, tak máte karavan, k tomu samozřejmě nějaký věci. Hele, každý na to má asi jiný názor, já si myslím, že nám se tohoto spíš vyplatí víc. I už hlavně třeba kvůli psovi, protože my nemáme hlídání pro psa. Je to takový náš mazlíček, který nám utíká, když je u někoho jiného, takže i ten pes prostě jezdí s náma a je to fajn. Takže já bych teda takhle se s váma rozloučila. Já vám moc děkuju za to, že jste to dokoukali až sem, pokud jste dokoukali až sem. A určitě se uvidíme ještě u dalšího videa. Mějte se hezky a kdybyste měli jakýkoliv dotazy, klidně to pište do komentářů. Ráda zodpovím. Mějte se hezky, ahoj.